Vítáme vás u dalšího testu na kanále Filmtechnika. Dneska tady máme tyhle ty Saramonic porty, je to kit UV Mic 9, který obsahuje jeden receiver X9 a dva transmitry X9. Těch kitů se prodává opravdu hodně, je tady zezadu na krabici spousta variant, který si můžete koupit. Na našem webu najdete všechny tyhle ty varianty, které vidíte vzadu na krabici, ale tenhle ten konkrétně se drží jako bestseller, co se týče značky Saramonic, a právě proto se na ně jdeme podívat. Po vyndání z krabice nás nečeká žádný plastový kufřík, jak jsme většinou u těch portů zvyklí. Je to takhle takovýhle jako provizorní papírový krabice z nějakého lepeného jako kartonu, ale existuje i varianta s kufříkem, trošku si připlatíte, ale ta varianta je, takže kdybyste kufřík chtěli, není to zase takový problém. Co se obsahu balení týče, máme tady dva takovýhle transmitry, které jsou teda poměrně těžký, musím říct, takový. Vypadá to dobře, je to takový kovový, dobře se to drží, je to poměrně malý. Ty tady jsou teda dva. A pak tady máme jeden receiver. RX9. R jako receiver. Který vypadá v podstatě úplně stejně a poznáte ho podle toho, že má dvě antenky. Máme tady hot shoe, dosánek, a máme tady tyhle ty klipsny. Ten hot shoe se na receiver nebo transmitter přidělává pomocí těchto z těch držáků za opasek. Držáky jsou tady tři, to znamená na každý jeden. Hot shoe je jeden, což je logický, protože hot shoe většinou používáme jenom na ten receiver. Dál v balení najdeme redukci z 3,5 jacka na XLR, což se bude určitě hodit všem, kteří mají rekordér nebo nějakou větší profesionální kameru, kde tyhle ty XLR konektory jsou poměrně běžný. Pak tady je klasický konektor do foťáku, který má takovejhle kroucený kabel, to znamená 3,5 jack, 3,5 jack, oba dva jsou třípinový. A v poslední řadě najdeme v balení tyhle ty dva klopové mikrofony, které mají 3,5 jack a tuhle tu závitovou aretaci. Ty transmitry i ten receiver fungují na vždycky dvě velké tuškové baterky, strká se to takhle ze strany, máte tady takovýhle jako poličky na ty baterky, do kterých to strčíte. Je to, musím říct, poměrně se to dobře vyndává, příjemně. Snad jsem to tam dal dobře teďka. A takhle to tam jenom jednoduše zastrčíte, je to udělaný pro blbce, v obráceně se tam strčit nedá. Tak a zapnu, předpokládám, dlouhým podržením tlačítka power. Displej je oranžovej, což je nezvyk, jakoby většinou jsem zvyklý na žlutý displej. A musím říct, že je poměrně dobře čitelný, což výrobce uvádí i na krabici, že je ve slunečném počasí, že byste na to měli vidět. A je tam klasický zase nějaký prostě menu, group A, group B, vidíme tam signál, vidíme tam, asi to vypadá i stav baterky, tam uvidíme, jakoby jak na tomhle zařízení, tak na těch ostatních by se to mělo přenášet stejně jako u komiky. Tak, teď dávám baterky ještě do jednoho z těch vysílačů, cvaknu, zapnu, to zase nepustil, takováhle pěkná animace tam je. A teď už mám zaplay receiver i transmitter a slyšíte, jak zní tenhle ten klopový mikrofon. Já musím říct, že my jsme se to teďka zkoušeli kousíček nahrát a pustit a fakt mě ta zvuková kvalita překvapila, stejně jako se mi hrozně líbí, že ten transmitter nebo všechny tyhle ty tři přístroje jsou opravdu takový jako kovový robustní, že nemáte pocit, že se vám to rozpadne v ruce, a má to strašně příjemný tlačítka. Já nevím asi, kolik lidí to ocení, ale já mám rád hrozně příjemný tlačítka. Co se týče menu, tak je to, musím říct, hodně podobný jako většina portů. Máte tam nějaký kanály, nastavení kanálů, myslím, že jich je 96 v tomhle tom případě. Je tady RF power settings, to jsme už řešili, to je v podstatě výkon antény, je tady high a low. Přitom high by měl být dosah asi 100 metrů, píšou na krabici, možná, že i víc, záleží asi na terénu. Přitom low, to jsem nezjistil, ale každopádně to určitě bude šetřit baterii. Dál tady máte mute key settings, což znamená, že vy si můžete zablokovat to, abyste jedním stisknutím tlačítka mutli mikrofon. To se může hodit ve chvíli, kdy prostě máte třeba neskušený herce, nebo se bojíte, že by vám to někdo omylem mutnul, protože vy to na dálku nemůžete odmutovat, museli byste k tomu člověku, což ne vždycky jde. Jo, třeba v divadle by to mohl být trochu problém. Když pokud máte natáčení, kde není problém zastavit natáčení a zase ho jako znova obnovit, tak je to v pohodě. Dál tady je v menu možnost si spárovat ty dvě zařízení pomocí infračerveného portu. A to je z tohohle menu všechno. Co se týče kvality toho klopového mikrofonu, tak nás to fakt překvapilo, protože i když ho mám na klopě, tak mi ten zvuk zněl strašně hezky. A kor teprve, když ho takhle vezmu a budu do něj mluvit tímhle způsobem, tak ten zvuk mi přijde jako úplně skvělý. Ten receiver jsme teďka zapojili přímo do zvukové karty v počítači bez jakéhokoliv zesílení, to znamená, že máme jako čistý neskreslený zvuk přímo z toho
přijímače. Děláme to tak proto, že kdyby náhodou z jakéhokoliv důvodu na našem poťáku třeba nebyl tak dobrý zesilovač, jako je v této zvukové kartě, tak by byste v podstatě ten poslech měli degradovaný. O to a my chceme vědět, jaký reálně zvukový výstup jde z toho vysílače bez jakýkoliv úprav. Takže teďka to, co slyšíte, je zvuk z tohohle vysílače přímo přes XLR konektor, který je kvalitnější než jack, jde do zvukové karty a bez jakýkoliv úprav slyšíte, jak to zní. Jinak teda na tom receiveru vidíme stav baterie. Trošku mě mrzí, že nevidíme i stav baterie těch transmitterů, to třeba u komiky je, tady to není. Dál tady můžeme zvolit output mod, je to klasicky mono nebo stereo, to znamená, že vy máte možnost buď to nahrávat oba ty vysílače ve stereo do obou kanálů, anebo v případě třeba nějakého dialogu můžete nahrávat jednoho člověka do levého kanálu a jednoho člověka do pravého kanálu, to znamená, že to stereo můžete vlastně, ten stereo přijímač můžete vlastně využít na to, že budete nahrávat dva lidi současně a následně si je rozdělíte v postprodukci. Jenom prosím pozor na to, že XLR konektor není stereo. Stereo jack je stereo, ale XLR konektor je mono. To znamená, že pokud budete používat XLR konektor do vstupu XLR, tak můžete nahrávat jedině mono. To znamená, tuhle výhodu můžete použít se smartfonama, tuhle výhodu můžete použít s foťákama, ale s rekordérem byste museli mít výstup stereo jack, který je rozdělený do dvou XLR konektorů a každý ten XLR konektor zapojit do jednoho vstupu na kameře, případně na rekordéru. A my jsme teďka s Rašídem zkusili zapojit oba dva ty transmitter a nahráváme stále přes ten XLR konektor přímo do zvukové karty, což znamená, že se nám sice nahrávají oba, ale oba dva se nám nahrávají do jednoho kanálu, což není problém, dokud si ty lidi nezačnou skákat do řeči nějakým způsobem. Takže prostě nemluv, jo. No, anebo se může stát, že jednoho budete mít podat blíž nějakýmu zdroji zvuku, který budete chtít namazat. Každopádně se skákat do řeči, takhle to prostě je. Je to tak, zůstávám to v jednom kanálu, už to nerozdělíte. Můžeme zkusit zapnout ten stereo mod, ale jako uvidíte sami, že se vůbec nic nezmění. Moment. Já teda budu tady něco náhodně říkat. Vidím tady. Zatímco já najdu na správným Cubase, free update. Tak, Down output mod. Mono, přepínám na stereo. Jo. Už je to stereo? Stereo. Je to stereo. Ok, tak já si tady něco budu pomoct. A je to stále to samý, protože stejně ten XLR vstup je mono. Takže, tak závěrem snad jenom teda to, že kvalita zpracování u tyhle z těch mikroportů je fakt fajn, je to solidní kus, prostě není to žádný plast, je to nějaký kov, je to takový hezký, těžký, nebojte se, že to rozbijete, má to hrozně příjemný tlačítka. Menu mi přišlo maličko matoucí, obzvlášť u toho receiveru, ale to je spíš asi o zvyku, protože každý ten mikroport má prostě to menu jiný. A vůbec se vlastně nedivím, že v téhle cenové relaci je to hodně oblíbený produkt celosvětově. A myslím si, že cena výkon je úplně jako v pořádku, takže určitě můžeme doporučit na nějaký rozhovory, na svatby, prostě vlastně i pro nějaký ty jako pro nějaký ten pokrývací voiceover, třeba pro nějaký low budget videa, proč ne? Myslím si, že to je fajn produkt. To byly Saramonic UV Mic 9 a budeme se těšit třeba u nějaký další recenze.